Vážení sportovní přátelé, je 14 hodin a 28 minut a my zahajujeme slavnostní předání cen letošních CVI French Star 2024. Ladies and gentlemen, we will start the prize giving ceremony. Takže poprosím závodníky, aby nastoupili tady do přední části haly. Účastníci na letošní CVI French Star 2024. Tady je zde skvělý tělový tovné jednoty Slovan French Star Podaroštěm. Účast letos mezinárodní, máme tady závodníky z Německa, z Polska, ze Slovenska, z Ukrajiny, z Maďarska a z Rakouska a samozřejmě také z České republiky. Na území České republiky jediné CVI mezinárodní závody ve voltiži tady ve Slovanu Frenštát a to také díky přispění našich sponzorů, které bych rád zmínil na začátku. Těmi jsou Moravskoslezský kraj, město Frenštát, PPB Poháry Vaška, restaurace Banita, Paragon Horse Boxes, Isolding Moravia, firma Agrokár, Dům krmiva zahrada Tomáš Střelka, hotel Bartoš, firma Rosetto a firma Hyundai. Takže díky moc za přispění i těmto firmám. Bez nich by byla organizace a pořádání těchto závodů velmi obtížné. Bez koho by se závody taky neobešly, krom všech závodníků a lonžerů, tak jsou rozhodčí. Takže představím sbor rozhodčích, který rozhodoval na těchto letošních CVI. Hlavní rozhodčí Zuzana Bačák-Masaryková a dále členové sboru rozhodčí pan Dalibor Blažek, Michála Kuznár-Růžičková, Aneta Adámková, Jacques Ferrari a Alexandra Brooks. A společně s rozhodčími vám budou předávat ceny a tímto dovolte, abych přivítal starostu města Frenštátu, pana inženýra Jana Reimana. So together with the judges, with the grand jury, the prize giving ceremony also mayor of city Frenštát, mistr Jan Reiman. Tak a teď už můžeme začít s předáváním cen. We will start with the prize giving ceremony with category squad junior one star, takže skupiny juniorské jednohvězdičkové. V této kategorii cvičila jedna skupina a to byla německá skupina from Germany, junior team Blankenfelde. In the squad category junior one star, on the first place, it was only one team in this group. Miriam Erlich, Lucia Erlich, Julia Reiberg, Benita Beckstein, Karla Klose and Frida Buchmann, junior team Blankenfelde. They started on horse Obama with Lundgren and Latvia. Congratulations.
Takže gratulujeme týmu z Německa a dostáváme se k další kategorii. We continue the prize giving ceremony with the next category, senior freestyle squad. Takže skupiny seniorské, tříhvězdičkové, tady jsme měli zastoupení taktéž pouze jednou skupinou a to byla skupina ze Slovenska, národní žrebčín Topolčanky. First place in category squad, senior freestyle, národní žrebčín Topolčanky, Gabriela Karáčová, Laura Balážová, Stella Stričková, Sebastian Kodak, Zoja Kuchelová, Lidian Elizabeth Zacharová. Cvičili na tom Leon, longerem byl Boris Kodak. Takže toto je slovenská skupina národného žrebčína v Topolčankách. První místo, gratulujeme. A dostáváme se k další kategorii. A touto kategorii byla soutěž dvojic juniorských dvouhvězdičkových. Next kategorii PADD Junior Two Star. Viktorie Somudová, Vanessa Mazoková. Takže toto je domácí dvojice ve složení Viktorie Soborová, Vanessa Mazoková. Ucvičili na koni Aladin, longerem byl Ondřej Svoboda. Takže gratulujeme a jdeme k další kategorii, next kategorii female individual senior freestyle. Takže kategorie jednotlivců, seniorská tříhvězdičková, zastoupena Emou Kolesárovou, která tím také získala první místo. Takže ze Slovenska first place kategorie senior freestyle, Ema Kolesárová from Slovak Republic, čistá kategorie Sara Vinc-Longeret Mária Fukašová. Takže gratulujeme Emě Kolesárové. A jdeme na další kategorii, a to je kategorie žen seniorských dvouhvězdičkových, kde na prvním místě se umístila Zuzana Majsňarová ze Slovenska. From Slovak Republic, kategorie senior two stars, Zuzana Majsňarová. She started on the horse Katalin with Longeret Martin Necela. Takže Zuzana Majsňarová ze Slovenska cvičila na koni Katarín, longeoval Martin Necela. Takže gratulujeme umístění. And the next category, další kategorie jsou jednotlivci dvouhvězdičkoví muži. První místo Andrej Menher ze Slovenska. First place in category male individual young two stars. From Slovak Republic, Andrej Menher, on the horse Magnus Morgan, vytrožil Jan Tribula. Takže gratulujeme Andreju Menherkovi k prvnímu místu. A dostáváme se k další kategorii, to jsou kategorie dětí a dvě hvězdičky. První místo obsadil Samuel Necela ze Slovenska. First place in category male individual children two stars from the Slovak Republic, Samuel Necela. Started on horse Konstantin Windlodger, Vladimíra Lenčežová. Takže první místo putuje na Slovensko Samuel Necela. Gratulujeme. And the next category is female individual children two star. Takže další kategorie žen, dětí dvouhvězdičkových, tady už jich máme více. Páté místo, fifth place, Aurora Danko from Slovak Republic. Takže na pátém místě se umístila Aurora Danko, tak cvičila na paní Walter Vini, longeval Jan Tribula. Místo čtvrté, fourth place, from Czech Republic, Magdalena Vypíralová. Takže na čtvrtém místě
se umístila Magdalena Pipiralová z České republiky, ta cvičila na první Leandro, Lonžene byl Ladislav Menší. Tak, a jdeme na bedu. Třetí místo, Mária Pirčová, Slovensko. Third place, Mária Pirčová, Slovak Republic, on the horse, Kristal, Vidnočer, Eva Pavlaková. Místo druhé, second place, Katarina Politasová, Slovak Republic. Takže na druhé místě s příjemnou medailí získává v kategorii žen děti dvě hvězdy Katarina Politasová ze Slovenska, ta cvičila na plný krystal, lonžerkou byla Eva Pavlaková. So, congratulations. And the winner of category female individual children 2 star is Mia Magdalena Spíšáková. Vítězkou v kategorii dětí dvouhvězdičkový zlatá medaile putuje na Slovensko. A tu získává Mia Magdalena Spíšáková na koni KCM World Diplomacy's Lord, lonžovala Andrea Barči. Takže gratulujeme. Congratulations, these were five best in category female individual children, 2 stars. Takže toto je 5 nejlepších kategorií dvouhvězdičkových dětí. And we will continue with the next category, další kategorii female individual junior, 2 stars. Na pátém místě Vanessa Mazochová. Fifth place. Vanessa Mazochová from Czech Republic, on the horse Aladdin, with launcher Ondřej Svoboda. Místo čtvrté, fourth place, from Poland, Roxana Naumiuk. Čtvrté místo, polská závodnice, Roxana Naumiuk. She started on the horse Nugat, with launcher Michel Kung. Tak a opět jdeme na bedno, třetí místo, Soňa Janeková ze Slovenska. Third place from the Slovak Republic, Soňa Janeková. She started on the horse Leo da Vinci with launcher Jan Tribula. Takže toto je třetí místo, bronzová příčka, kterou obsadila Soňa Janeková ze Slovenska. Gratulujeme a jdeme si pro stříbrnou medaili. To získává taktéž ze Slovenska Emma Dudonová. Second place from the Slovak Republic. Emma Dudonová on the horse investment with launcher Martin Baváček. Takže Emma Dudonová obsadila druhé místo, startovala na plný investment, toho launchoval Martin Baváček. Gratulujeme. So, and the winner of category female individual junior 2 stars is Zara Cvetkovič from Slovak Republic. Takže vítězkou žen juniorských dvouhvězdičkových a pro zlatou medaili se přichází Zara Cvetkovič. Cvičila taktéž na koni investment, lonžerem byl Martin Baváček. Congratulations, takže gratulujeme. Tak. Ono, kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby se investmentovi hned ze startu byl trochu nervózní, tak bohužel aspoň z mého pohledu to trošičku pokazilo, ale nedá se nic dělat, to už tak bývá v tomto sportu. So, we continue with next category. And this category is female individual young 2 stars. Takže máme tady kategorii mladých jezdců, dvouhvězdičkový. A začneme zase od pátého místa.
Aneška Krutková, Czech Republic. Fifth place, Aneška Žurková, Otto Horst, Leandro, Wittlodger, Ladislav Menčík. Místo čtvrté, fourth place, from Czech Republic, Barbora Kysová. Takže na místě čtvrtém se umístila Barbora Kysová, ta cvičila na koní Kodek z Píka, Lodger Kovla a Lela Svobodová. Třetí místo, Česká republika, Veronika Cábová. Third place, from Czech Republic, Veronika Cábová, Kondor Saladin, Vítlažr, Andrej Svoboda. Takže gratulujeme Veronice Cábové, bronzové šačce a jdeme na stříbrnou medaili. A to získává rakouská závodnice Anna Chiara Zehorská. Second place from Austria, Anna Chiara Zehorská. Startuje do horse Leo da Vinci, Longer Jan Tribula. Takže toto je druhé místo a stříbrná medaile, kterou získává rakouská závodnice Anna Chiara Zehorská. No, and the winner of category female individual young two star is Sara Šoltezová from the Slovak Republic. Takže vítězkou kategorie jednotlivců žen, kategorie mladí jezdci, dvě jezdičky, se stává Sara Šoltezová ze Slovenska. Ta cvičila na koni Investment, Longerem byl Martin Babáček. Takže gratulujeme. A přecházíme k poslední kategorii, kterou dnes vyhodnotíme, a to je kategorie skupin juniorských, dvouhvězdičkových, a tady máme tři skupiny. Next category, the last, but not least, is the category squad junior two stars. Na třetím místě, third place, jezdecký oddíl tělovýchovné jednoty Slavia UVF Košice. Takže třetí místo. Veronika Pavlaková, Aliza Jalčová, Katarina Politasová, Alžběta Lažová, Mária Pěrčová, Stella Pavlaková z jezdeckého oddílu tělovýchovné jednoty Slavia UVF Košice. Cvičili na koni Donios, longerem byl Marian Pavlak. Gratulujeme třetímu místu, které putuje do Košic na Slovensko, jezdecký oddíl je Slavia UVF Košice, a přecházíme na příčku stříbrnou. From the Czech Republic, second place, jezdecký klub Silesia Strahovice. Takže místo druhé obsadila skupina jezdeckého klubu Silesia Strahovice ve složení Markéta Kubíková, Emma Žurková, Charlotte Jenglařová, Nikol Kubánková, Magdalena Vybíralová a Magdalena Vilkusová. Cvičili na koni Leandro 2, longerem byl Ladislav Menčík. Takže stříbrná medaile putuje do Strahovic, jezdeckému klubu Silesia. Gratulujeme. And the winner of category squad junior two stars, vítězem kategorie skupin juniorských dvouhvězdičkových se stává maďarská skupina Magyar Pony Club Šebetej. First place goes to Hungary in Magyar Pony Club Šebetej. Horšova Hantoš, Nora Štosiar,
pana Laura Jaka, Sonja Lena Gembolaj, Kamila Farkáš, Netlianka Sáš. Dej státy do The Horse Cornetto, vykončila Erike Habsburg-Lothringen. Takže toto je vítězná skupina z maďarského klubu Magyar Honey Club Ševetek, která cvičila na paní Cornetto a prodlužovala Erike Habsburg-Lothringen. Takže gratulujeme, congratulations to the first three teams in category squad junior two stars. Takže toto byly výsledky letošních CVI Mlenštát Podarovičem 2024. This was the results of the CVI Mlenštát 2024. And I would like to welcome again the ground jury. Takže ještě bych chtěl poděkovat and to say thank you to ground jury, to Zuzana Baček, Masaryková, Dalibor Blažek, Michaela Kozna-Růžičková, Aneta Adámková, Jacques Ferrari a Alexander Brooks, kteří nám v průběhu těchto tří dní závody běžně v parku, takže průběžně se střídali, aby bedlivě sledovali výkony všech závodníků. Takže ještě jednou Zuzana Baček, Masaryková, Dalibor Blažek, Michaela Kozna-Růžičková, Aneta Adámková, Jacques Ferrari a Alexandre Brooks. Takže děkujeme, thank you very much. Tak a než ukončíme vyhodnocení CVI, rád bych vás pozval za 14 dnů tady do Frenštátu na mistrovství České republiky ve voltiži, které se bude konat 29. až 36. tady v hale ve Frenštátě. Takže budeme se těšit na diváckou podporu. Já bych ještě chtěl pozvat tady před nás Ondru a Adélu Svobodovi, protože to jsou, to je ta hybná síla. To je hybná síla frenštátské voltiže. Thank you very much, Ondro, Adélo, thank you for organization of the CDI Frenštát, takže díky moc. Ondra s Adélou jsou tím hlavním motorem tady frenštátské voltiže a jim patří také dík za organizaci a uspořádání závodu. Tak jako všem rodičům a dobrovolníkům, kteří pomáhali uskutečnit tento závod, pohybovali se tady všude po areálu, obstarávali různé funkce, až po kuchyň, která byla samozřejmě opět výborná. Takže thank you also to the parents and to the volunteers which were here organizing the CVI Frenštát 2024. And I hope we will see you again next year here in the arena. Adélo, co? Jo? Jo. Takže doufám, že se uvidíme opět za rok tady ve frenštátské jízdárně. Já taky děkuju divákům. Byli jste perfektní publikum. Thank you also to the audience. Myslím si, že jsme zažili tři hezké dny a mně nezbývá už nic jiného, než vám popřát hodně štěstí ve vaší voltižní kariéře a šťastnou cestu domů. Thank you to all to be here. See you hopefully next year again in Frenštát and have a safe trip home. Goodbye. Peguemos las salitas del amanecer. Llegó la fiesta.